Dobré dopoledne a já přicházím s poslední zprávou, která asi pro vás nebude nějak překvapivá. Tento týden je Palachův týden a symbolicky budeme hlasovat o předsedovi kontrolní komise Generální inspekce bezpečnostních sborů. A mým úkolem je oznámit vám, že poslanci klubu TOP 09 se shodli a budou hlasovat sice tajně, ale předpokládám stejně jako minule, to znamená pana Ondráčka nepodpoří. Není to nic osobního proti panu Ondráčkovi, každého jeho minulost dostihne, někoho jeho podvody, někoho jeho pendrek. Děkuji.